spalverino. Šaki, šaki, melódiou nádraží s kavalírou. Ty si dýmý roka, 20 polikačky z lipka, šikla a flosty, dobře v morská květa. Zip, Karolinka, Skladná, Alabama, 23, Iberinka, Srika. Do Petrovic za Ešli, za Hanku do Brudu, v Rybalkovce Janinka, čeká už u vchodu. Sejde se tam s Ratanem, se sex autem z Četu, 21 pusinka, čeká už v Pele.